Teď se nacházím u kačky, která se jmenuje Plotny. A tohle je teda můj osobní zážitek, asi největší zatím. Ačkoliv jsem teda našel pár zajímavých kašek, tak tahle byla asi nejzajímavější tím, že tohle místo jsem asi dvakrát objel, než mi došlo, že skutečně ta kaška bude asi někde nahoře, na nějakém nepřístupném místě. No a nenapadlo mě nic jiného, než hodit kolo na záda a drápat se sem po přístupové cestě, která je teda na druhé straně téhle skály. Vedla teda tím nejhorším houštím. Takže docela horolezecký zážitek, musím říct. Jsem z toho docela podrápanej, no. A teď si musím jedině držet palce, abych se dostal i dolů nezraněn.